Na jaký chceš? No jo. Tak jo. Počkej, budeme pěknou. Takový buran. Je to? Ty králo. Ty vole. Ty vole, to je čurák, ty vole, ještě, ty vole, už čiju smíči. Jo. Tak už je to bude na malý kalerači, vole. To zlomí, ty vole. A tady ta čuka mi chodí, vole. No a třeba jednou bych to plná se mrtvej, vole. Ty vole. No, to malý, to se dáme. Lob jako konvoj, rychle. Ale je přiletí. Já se bojím, že to škodí, vole. No, tak se držte. Jo. To potřeba. Ale jak to malý. Počkej, jo. No, jdeme. Ty vole. Ještě něco? A je spíš tam, na druhou. Ty čo, prdel. Tak na co máš uši, vole? To má blatouky jak hovado. Já. Tam. Spad. Takový rabačky. Ty vole. Ty králo. Děkuji. Pikáček je z toho v prdeli, vole.